Vítám vás u sedmého dílu mýho let's play na hru Dying Light. Já jsem Jetfix a jsem docela silně v tiltu. Páč se tady snažím udělat tu posranou misi, vole, pro toho Reyese, nebo jak se jmenuje, a musím vám teda říct, že je to pěkná píčovina, která vůbec nejde udělat, vole, zatím mě, protože tam byl nějaký ten tlustej kokot, vole, zamrdaný, který je prostě nesmrtelný, ale už jsem si na něm vymrdal, byly dobrý 4 zbraně. Jak jste teďkom viděli, právě jsem si je změnil. Takže asi tak, jsem z toho úplně v píči, nemám žádnou lékárničku, udělal jsem si asi 7 molotovů, ani jeden z nich nestačil prostě. Nechal jsem ho vybuchnout, vole, jednou a tedy, nehledě na to, že tam jsou další 4 zmrdi, tak já se tam teďkon ani nedostanu. Proč se tam nedostanu? Protože jsou tady takový ty rychlí kokoti, dva, tady přesně někde byli, teďkon. Čtyřikrát mi tu už zabili teďkon a já s nima nemůžu prostě vůbec nic. Dobrý, teď tady zřejmě nejsou. Cool. Tak. Pokusíme se někam doběhnout, tady by mohly být nějaký zbraně například. Ale víte co, jebat to. Nehledě na to, že když vždycky umřete, tak musíte začínat tady u toho Reyese, což je daleko jako píčos. Za prvý teda. Pak je to taky, já půjdu asi tady nahoru pro ten úkryt, já už jsem tam jednou byl, ale zabili mě tam. Což mi teď v poslední době tady v té hře, já nechápu proč, ale teď se mi prostě děje, že já nic nezabiju, i když mám teď docela zlepšený třeba, i bojové statistiky jsem zlepšil. Tak neudělám vůbec nic prostě, nejsem schopný nic zabít, nejsem schopný v podstatě vůbec ničeho. Takže prostě to je, no, že to je prostě bohovně takový, ale tak jako jednou se to povést musí, že jo. A prostě, jak říkám, tak tam je ten tlustý kokot, který prostě nejde dát, mně to teda nejde, nevím, co s ním mám dělat, vymrdala jsem si na to všechny surky a vole, ten čurák by se tady třeba mohl taky zachytit, vůbec by mi to nevadilo, bylo by to fajn, pomohlo by mi to velmi moc a jo, možná uvidíte, jak moc jsem v tiltu teďkon, protože jsem fakt hodně v tiltu. Už tady minimálně hodinu se snažím něco provést, vole, a nejde to prostě. Takže tak, tady je mrda zombů, ale je tady taková jedna věc, tady oni nemůžou projít a vždycky se jakoby skoro přepadnou. Ok, to vypadá, že už tady nikdo jiný není, tak jo, tak já jsem si tady nechal jenom jednoho zomba, který mě zabil. Potěšující, tak super. Jo, ani píču, tady jsou ještě. Musím zobrat na insta. Máme to. A je to úplně k hovnu, já stejně chci a ztratím těch 1000 bodů, že jo, takže asi tak je to k hovnu. Až tak moc. Tady se nějak musí dát dostat určitě, jo. Bych tak tvrdil. Hráče vás když mě nezajímá, vole. Pustí mě kurva dovnitř. Čekat, to není možný přece. A prknout hřebíky, zbraň se hodí vždycky teďko. Ono teďko obzvlášť. Když já je možná začnu rozebírat, nevím. Tak, ok, tak asi nic. Tady můžu? Myslím, že je to zablokovaný, debile, vole. Jsi v bezpečné oblasti, OK, to je jedno. A tam nemůžem skočit, vole. Nevím, jestli se mi chce úplně. Jo, dobré. Tak, ale aspoň jsem si objevil teď tam bezpečný úkryt. Byl jsem si bezpečný úkryt, což znamená, že teď se budu spamovat tady, což je teda rozhodně výhodné. Alkohol, co můžu vyrobit? Lékárničku si myslím, že možná můžu vyrobit výborně.
Tak, dostaneme se tam a zkusíme to zase udělat, i když já nemám nejmenšího tuka, jak bych to měl zvládnout. OK, jsem čekal, že se tady zachytím, nezachytil jsem se, nevadí. Už se staly horší věci. Třeba rozhodně tady vybírat nějaký věci. Šperháček, to je dobré. I když ne, zrovna teď tak prioritní. Dobré. Tady bych to musel vybít, což se mi moc nechce. Jo, to přesně tady ty kokoti tam je. Víš, že toho přesně musíme zabít, takže já se tady na ně nebudu nic vymácovat, ale nechám si to tady na toho, protože už jenom ten sám je problém. Tak. Nebo ne, třeba už umřel, já nevím. Samozřejmě, že... Doufám, že bude mlátit a ono nic. On už je tady zase tenhle, já jsem ho zabil tohle už kokota. No jistě. No jo. Proč ne, vole, prdele, tato hra, vole, mě teďko... No a ztratil jsem všechny ty survivor body, že jo, takže... Pohoda. Hele, ty vole, tato hra mě teďko, tyjo, tak strašně moc sere. To není možný, normálně, to jste neviděli. Nebo já to dlouho nezažil, aby mě něco tak moc naseralo. Nějaká hra. Úplně neuvěřitelný prostě, co mi ta hra dělá teďko. Doteď docela pohodička ona, ale tyhle nevím, prostě teďko nedám nic, nezabiju nic. Prostě nic. To je asi to nejjednodušší říct, prostě nic. Kutina je skoro zničená. Teda vypadá to tak. Já musím asi zabít nejdřív toho. Je to vybuch. Tak, musíme prostě zabít toho stříkavce, vole, protože bez s ním to nejde. Bum. Nechceš mě třeba praštit ty kokot, vole, abys to odbouchnul? Ne, prostě, on takhle nefunguje, já už ho zabil. Rozhodně cool. Já vždycky bejtím, aby mě jako trefil, že jo, přes ten barel, protože on ho umí odbouchnout. A ono nic. Přežij to! Kurva! Ale to je asi nejlepší taktika, kterou můžu vymyslet. Prostě nechat to odbouchnout. Škoda, že mě to trefilo docela zblízka. Už jsem to skoro měl. Samozřejmě nemám žádný ty survivor píčoviny. Tak seš kretén. Ty vole! Fakt nasranej, ty vole. Fakt hodně, já jsem doufal, že natočím dva díly, nemám zatím ani jeden, ty vole. Páč, vole. Prostě já to nejde.
nějaký vylepšení dát? Ale můžu. Co bych měl jít, ale. Možná se křičej, vole. Kretěj. Zbraně taky vydrží úplný hovno, to taky nechápu prostě. Ale jakože úplný hovno, nevím jestli je to vysokou, nebo já nevím, ale... Já se musím zabít toho vole skákavýho dementa tam nahoře. Musíme vstát, prosím. Spí! OK, chvilku pauza. Oj, už jsem ho umlátil. Si opravím to kladivo, vypadá docela silně. Co děláš, vole? Já tě tady mlátím, jestli jsi nevšimla, vole, a ono prostě pokračuje dám. Já se nemám staminu, vole. Už jde. Já nepotřebuji prachy, vole, já potřebuji... No tebe rozhodně nepotřebuji teďko. Kovový součástky jsou dobrý. Prázdný, to není dobrý. Vole, to bylo těsný. No jistě, vole. Zase týpek vůbec nereaguje na mě. To je škoda, že to nevodbou. Ne, určitě ne. OK, teď musíme vylézt nahoru. Ty vole, jdou vůbec po mně teďka? Ještě, že teďka po mně nejdou, já bych to rád klidně otevřel tady. Když nevím, jestli to zvládnu. Teoreticky bych měl, ale... Teda... A? Takže v tom byl taky dobrý goodies, vole, kurva. Vole, ale ty prachy za stolik ne... Oni mě asi ztratili z dohledu, nebo co? Pokousíče, ne, takže níž, ne. Děvko! Teď nevím, jestli to bude stejný, asi nebude. Nice. Už jsem zažil lepší luty, bych řekl. Ty ses tu zase vzal, vole. To je mi malé novinka. Jsou to nějaký zbraně zase, já je potřebuji.
Že hoří tamhle ten. No nevadí, sráno to, jdeme nahoru. To už jsem jednou podstoupil a byl to průser, protože tam může ten tak jednoduše spadnout, takže to vole hezký není. Vole, nemůžeš tam vyskočit, ne. Takže nevadí. Ano, dobré. Ne, to není dobrý, dobrý. Prázdný tohle mi zbohu není. Tak. Ale konečně jsme, konečně to vypadá, že progresní s tím skurveným úkolem. Dobré. Dobré. Tak, tady je to jasný. Tady lozíme. Dobré. Vypadá to nějaký dropík tady. Oh shit, Kareem. Someone already scavenged this thing for parts. There's nothing up here to switch on. Fuck, I was afraid of that. All right, head to the next antenna tower. It's not too far from there. Just use the zip line and head east. You'll see it. Uf, ty vole. Normálně umřel, zase já jsem píče, vole. Nemůžu takhle dělat, jak je to s tím dropem? Ale docela blízko, jdem tam. Samozřejmě, že už tu jsou tři ty kokoti, vole. To nedám. Když mohl bych jen nabejtit na ty... Dobré. Mátě je tam, jo. Že oni ho asi ubijou. No, neubijou, ty vole, dobře von. To jak si jako zblokoval, nebo co? Už ho zabili? Ne, ještě ne. A zabije kámo, to zvládáš. Samozřejmě, že vedle, vole. Já mám nějaký, vole, perk, že bych mu měl zlomit nohy, no, tak to teda fakt funguje, vole, do píči. Ne, a prostě ne, srát na to, vole. Schod ukraden. Vole, ale pocit, já se nedostanu, já ten, na to hlavně nedošáhnu takhle, že jo. Nic, se skáčem, no asi. To je jako opravdu, kámo. Vážně lozí až sem. Okay. Přepadni, vole, přes to. Mori, jak to může? Čurák, vole. Dobrý, jdem k té věži, vole, další. Nebudem to zdržovat zbytečně. Vole, a ten drop padne kamkoliv, ty zmrdí, tam jsou vždycky první, vole, co to je?
Hey, Kareem, what do I do if the second transmitter's trashed? The better question is, what will you do if you disappoint Rice? And the answer is probably, die horribly. Gross. Dobře. Nejenom, že jsem tam nedoskočil, ještě je tam ten pomrdaný drát, vole. Což teda není vůbec epic. Vole. Já vím, že k tomu jednomu vysílači se hrozně dementně dostávalo přes skálu, teda já jsem to tam dokázal dát přes skálu, a tohle to bude asi on tenhle ten. Ale nevím, uvidíme. Uvidíme, uvidíme, no, dobré, asi mám, protože tady se nedá nějak dostat. Tady někde se to dalo. Tohle vylezete, říkám, vylezete, jestli tam není vole zase ta neviditelná stěna, jak mají rádi. Vypadá to. Co prosím? Co prosím? To si ze mě děláte prděl, že jo? To se nestalo právě. Hej, to se právě nestalo. Nevím, jestli ho mám vůbec zachránit, protože já ty body stejně ztratím za to. Takže tam hrozně rychle. Nejlepší obrana jsou tyhle ty kokotiny, vole. Naběhně na to. No je zabije, vole. Ale můžete mi vysvětlit, co mělo být to v té, vole, v bázi, jak jsem tam skočil, vole, a prostě mi to resetlo? To bylo jako nasadaný, že jsem to přeskočil, nebo co? To si děláte prdel, ne, ze mě. Je to není možný, vole, fakt už mi to začíná jebat, tahle hra. Fakt už asi rozumím tomu, proč jsem to přestal hrát. To už je bez srandy. Prostě, tahle hra s váma se snaží vymrdat co nejvíc to jde. Dobře, jsem nečekal, že to půjde vůbec. Tahle hra se s váma snaží vyjebat, vole, jak nejvíc to kurva jde. A jí to úplně jedno, vole, jako jak to udělá. Tak, co máme rozbitý tohle? Rozebrat, já se s tím nebudu srát, vole, rozebrat.
rozebrat. Tady nasaď si pana Hasáka, vole. Tak, prknu s hřebíkama, jasně. A prknu s hřebíkama, vole, nulová výdrž, ale víte co, já to můžu taky třeba jebkat, vole. Oh, bože, hej, takhle vytiltěný jsem tam nebyl ani u Dark Souls, tam je to spíš, vole, u Dark Souls je to spíš takový to zoufalství, že jste fakt špatný. Ale tady u té hry já prostě nevím, co mám dělat líp, aby to bylo líp, ty vole. Je, nevím, jak to vysvětlit. Prostě kurva. Rychlo běhavec, ale dobré. Máme to zeď zase, ale doufám, že mi to zase resetne. Že já si budu chtít použít ten samý způsob přístupu. Dobrý. Kareem, I'm at the second antenna tower. Aha, the fence is electrified. Blesky, tak možná I think someone's inside. That will be Alexei. Probably his son Christoph. I find him tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter. Okay, to vypadá jako plán docela. A nebo taky ne. Hej, já z této hry prostě nemůžu, já nevím, co mám dělat, vole, líp. Prostě tady mě týpek, vole, rozjebe, vole, nejlehčí týpek na 3 rány nebo na 4, vole, mi tady prostě vyjebe úplně nejvíc. Kdo to kurva sem, Dobré, kolik mám peněz, málo, super, super. Nepotřebuji vrací hvězdice, potřebuji něco, co vydrží chvilku, vole. A ne, že do píče, vole, to po 5 ránách, vole, zmizí. A dobrý, jsme docela blízko. Okay. Teda asi, ne, nejsme možná blízko, nevím. Jsme v půlce dalšího levelu, to je taky docela pěkný. A nevím, mi to úplně k hovnu, dokud prostě nezačnu jako... Já nevím, mi přijde, že ty zombíky prostě dávám hrozně těžko, jestli mi něco uniká, nebo já fakt nevím, vole. Ale prostě... Je přece není možný, aby ty zombíci byly takhle, vole, odolný, vole, kokotění zasraný. Prostě není možný. Se mi, jak udělali... Jade speaking. It's gonna get dark soon. If you think you're not gonna make it back to the tower, find the closest safe house. And don't dawdle. Tudy jsem se sem dostal minule. I need to climb the tower. Why the hell would you want to do that? For Rice. He asked me to. Rice? You don't look like one of his crew. Oh, fine. I'll just radio back and tell Rice that you wouldn't let me through. What? Fuck. No, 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 I didn't say that. You want to climb? Fine. I won't do this anymore. Will you keep your voice down? I don't care who hears me. Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here. That, these guys are killers. Yes, they're murderers. So be better for them. That's how we stay safe. Start using your head or you're going to get us both killed. Tak. Aha.
bezpečná oblast, který můžu akorát tak spadnout. Je tak bezpečná, vole, je neuvěřitelný. Tady už můžu vylézt konečně. Super. Aha, ale ne, ještě to není konec. Pič. Jak si nevím kam. Dobře. And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle. Hey Kareem, second transmitter's up and running. Is it working? Kareem, do you hear me? Loud and clear. Nice job. You know the way back, right? Right. Jej, 5000. Čas na to je ztratit všechny. Tak, nicméně tady já to ukončím. Byla to kurevská paráda to udělat tenhle díl, vole. Trvalo mi to asi 2 hodiny. Ty jeden zasranej kokote, můžeš se zachytit za tohleto oranžový. Přesně k tomu to tady je, vole, tak. Kdyby měla být bednička nebo něco ještě, tak skupnem. Nebo ne, nebo tady bude seskok. Ta sedačka, to nemůže fungovat, tohle. Tady musí být ještě něco. Ale neříkejte mi, že... Počkat. Tady mi to nějak nevychází. Počkat, tohle je jasný. Mám jako chytit tady? Vůbec netuším, jak jsem to udělal. Ale nespaní teďko. Dobré, já jsem zvedal, jak se dostanu dolů, kurva, odsaď, vole. Co? To byla asi nějaká lezecká vlajka, bych tak tvrdil. Dobré. Jo, tady na to jsem se zachytil. Dobrý. No nicméně tady já to teda ukončím a uvidíme se příště, až si dojdu pro odměnu, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší, já vám zatím moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.